Je suis toujours un peu étonné qu'on refuse de voir que Milan Kundera est un écrivain français. On mě řekl jednou, ty dovolíš, aby ti ve hře režisér škrtal? Celé podezření, které Kundera chová k překladatelům, bylo zrozeno tím slavným vydáním románu Žert. Na každé stránce najdeme stovku škrtů. Je pensais toujours que j'écris un roman d'amour. Malheureusement, ce livre est considéré comme un roman politique. Literáta přestává psát, když mu vezmou možnost to zveřejňovat. My jsme odjeli na rok, my jsme neodjeli navždy z Čech. Kunderu všechny žensky v Praze milovali a my jsme Kunderovi záviděli. V červnu 1985 jsem se rozhodl, už nikdy interview. Mladé lidi nejvíc zajímá nesnesitelná lehkost bytí. Sont des hypothèses, les personnages de Kundera. D'abord une pièce de théâtre, Jacques et son maître, mais c'est aussi un dialogue philosophique. Jsme to každý večer hráli s obrovským nasazením, takže jsme si říkali, co když tam dneska ten Kundera sedí. Si on voulait comprendre Milan Kundera, c'était très simple. Il y avait qu'à ouvrir un livre et le lire. Ako človek anulován, vymazán z dejín a nenechať po sobě žádnou jinou stopu než vytištěné knihy.